Tak jo, čaute lidi, Urbex Milo a Urbex a Vylety po Moravě jsou taky dneska s náma. Klidně koukněte na jejich kanál, dejte odběr, like, podílejte a my se jdeme podívat, jestli někam vůbec dostaneme. Jak to vypadá? Já se vynul dvě místnosti. Jo? Já myslím, že to bude všude takové. Takové, že? Ale vole, ten... Vidím, že... Vidím, že madam nikdo nepodal ruku. Ne, on tu nebyl, on měl strach. Tak to si zaslouží světlo. Jaká tam stojí, bo? Kudla? To je stará urna, vole. Tam nelez, tam se jenom. Já jsem si poškavil, protože jsem napsal, vole, na stránky, že urna stojí za hovno, vole. Tak tady máme popadlý strop, imitaci televizi. Ale dobrý, jsme tady Urbex. No ten strop je hodně zajímavý. To vzalo po tom výši, ale tam je to hodně propadlo. Je no. Podívej se střecha, vypadá dobře, on je nová. Ten byl těm splašený. Tak jo lidi, zkusíme se podívat dál, ale nevím, jestli se vůbec někam dostaneme. Je to celkem dobře zabezpečené. Jo, na tom vrchu by to mohlo být zajímavé. Uvidíme. Je to vlastně nějaký bývalý zámek. Jak to vypadá? Asi kuchá. Ale to bude brutálnější. No. Tady máme nějaké podzemí. Jej tam někdo chrapal na madraci nebo? Je to možné. Ale masakr. Půjdem skákat? Uh-huh. Je tam podložení dole, ale... Pojďme si pojít ještě okolo, ať... Já bych šel, no. Ať nalezeme zbytečně. Já bych šel, protože to vypadá... Tady. Hodně zajímavý. Ale nikdo tu nalezl. Kde najdete nic jiného, tak tady. Tady je nějaká zazděná mříž. Jo, vrchní okna tam nejsou. Všude je všechno zazděné. Pěkně zazděné to jenom. Myslíš? Tady je vchod. Tady jsme našli zase nějaký vchod. Užíš? Pojď Bohušu. Vypadá to tu hodně zajímavě. Někam to tu možná vede. Pěkné železo. A tady to máme zazděné. Tak tu ani nemusíte. Že tu ani nemusíte. Nemusíme, je tam nic, že? To je zazděný vchod. Je zazděný vchod taky, takže nic, pojďte. Já nezapírám, já si jdu tam nebude. Počkej, nechoď, tam to zase tak. Na 40. Tady máme zase nějakou díru. Podle mě je to okno lidí. Kde? A tady jít večerky, čo tak? Tak už si tam. Myslíš tak na loce. To je moje pastička, pičo. Au, já jsem pospálený od kopcí, já budu zdravý, vole. Jinak se nás zase nevede nikam. Jdeš to proskoumát, Milo? Římaní do toho dávali jehlice. Jo, jo. Tak co říkáš? Hej. Já myslím, že to budou zase tak dvě místnosti a šluz. Ne, on tam nebyl. On tam nebyl vevnitř. Zkusíme to ještě zepředu projít teda. On nebyl právě vevnitř. On byl? Nebyl. Ne? Ale právě jsem viděl. O, jenom to okno. Vidí. Ale tam se nikam nedostanem. Myslíš? Hm. Budu zase dvě místnosti.
My se nemůžeme dostat nahoru, nebo nemůžeme se dostat dovnitř. Takže možná to zkusíme přes ty okna, ale můj názor je ten, že to nikam nepovede. Budou možná zase dvě místnosti a bude konec. Jdeš se podívat? Dej mi baterku. Jdeš dolů? Ne. Ať se neutopíš v hovnech. Ne. Voda se dává určitě ještě snést. Co? Točím. Paragán? To moc nesvítí, jo. Ale svítí, to se ti zdá, že nesvítí. Svítí. Hej, ty fakt. Tady jsme dojeli lidi. Jo, nic, že? Jsem jako si to myslel. Tak mi leze dolů. To je magor. To nikam nepovede, ty blázen. No. To je septik, tam se v hovnech utopíš, vole. Jo. Už jsem nešel v hovnech. Vede to. Vede to? Dejte mu telefon, teď někdo jiný. My natáčíme. Aha. Je to pevné? Milo, dávej pozor. Tam se můžu se dále plázit, bráško. Jo, hovna. Urbex Milo zase v akci. A jak tam vypadá tam, vevnitř? Tady? Tam. No, že to může vést nikde a nemusí. No tak tam blesk? Já si myslím, že to zás nějaké dvě místnosti a šluz. Nevím, no. Dejte spojené, jako vidět. Ten vrh je dobře zabezpečený. Je tady, že? Umřel tady člověk. Jo? Jak víš? Je tam mrtvola? Co? Ano. Ale přestaň. Je tam kostra? Co tam je? Mrtvola. Je tam kostra. To je první, kdo našel mrtvolu. Ukáž, ale je tam pásek policejní. Jak to víš? Pocítí puch. No a je tam páska policejní kolem tebe, ale už stará. Je tam puch? Víš pryč. Je tam puch, tam umřel někdo. Asi jo, protože tam je policejní páska. Je posypané tím, bo. Dej ruku, paragány. Dej si. Ne, tady je prostě udělá to, je to pocukrované tím. No. A se jako tak udělají, že jsou mrtvoli? A nejde se tam nikam dostat, jako. No. Co jsi to říkal? A tam jako se tak trukuruje něco, když jsou tam mrtvoli, jo? Já nevím. Co na to říkáš, Milo? Trukuruje někam, pičo, ale tady toto, to je jak na Havaji, když vás pocukrujou, ne? Na Havaji? Jako těma kytičkama, nebo? Jako skleničko. No, je to madrace a tam je, pičo, fuj. To běž se podívat, no. Nejdu. A ještě vedle je tady něco takového, fuj. No a jako kýdu mě to nedá, jako já nejsem citlivka, ale musím se nachodat. No. Tak kdo tam vleze? No ty? Mhm, já zbolávím kolene. Aha. A tam to nevede nikam. Jak víš? To okno zavře za tebou. Tam není nic. Tohle, a to okno víš? Tohle je Milo. Tohle, tak tohle možná. No, počkáme, až se někdo projeví, půjde zjistit, že tam jsou další dvě místnosti. Natoč to tam. Hej. To je normálně, tam je madrace prohnilá. To nevidí docet, no. A je to pocukrované, jak to dělají na Havaji, ne? Co dělají na Havaji? To je prostě, když umřeš, tak je před spalením pocukrujou těma lístkama. A proč tam měli dělat to na Havaji? Co tady dělali Havajci? No nevím, oni to dělali Havaj. To dělali. Ale tady víš policejní paska. To je Havaj. To není policejní. Ne? Urbex Milo ve svém žilu. Tak to je v piči život, ale. Tak se tam podívej kamerou. Hej, nechci. To je pičo jak jo, na Havaj. Já jsem to viděl. Já jsem se díval. Jak na Havaj. A když se podíváš poblíž, tak jsou tam kosterní zůstatky, vole. Tak se tam budeš podívat. Tak uteč. Tak pozor. Běž. Já tam strčím telefon. No tak běž. Já chci být u toho. Já forenzní vědec. Otoč ho vzhůru nohama a ty, dej ho takhle. Tam jsou myší akurát. Proč by to někdo myší pocukroval, vole? Víš, co to je pocukrované? To je vyškubaná ta madrace. To vidíš madrace. To madračka od myší. Od potkanu vyškubané. Jo. Havaj. Ty mrtvolo. To byla Havaj. Jsem tam musel být zrovna já. To nikdo neví. Jo. A já vlezu asi tady. Jo, zkusíš to, jo? No nevím, s mojí nohou. Další adept na dvě místnosti. Vám se dám na abstinenci. Dobře tam, dobře. Bylo se nám tady dobře usadil. Ticho tam bude.
Někdo si dal dobrou práci to tady zazdít, no? Nemusí to nikam vést a může. A bylo jsem nějaké okna? Mhm. Nevím, jestli chceš. No právě, že moc nechci. Mhm. Ještě mám koleno v píš. Tam je matrace a pěkně pocukrované. To pocukrované. Tak Milo zabezpečil otvor pocukrovanou matraci. Můžu tam vlíst a ukázat ti to? Hej, já jsem to viděl. Ta matrace rozškubaná od potkanu. A pocukrovaná. A pocukrovaná. Od Havajců. Havana klub. Havana. Dobrá, zkusíme se podívat ještě zepředu. A uvidíme, jestli třeba vepředu není vstup. Tak já myslel, že to je Urbex jako... Zjede. No tak, to si dělat. Ne, odmítám. Odcházím. Já odcházím. Zbytečný láskový. Počkej, to má propojení do dalšího patra. Hej, do toho patra se vůbec nedostane. Může být, ale je to tady masakr, tady jsou... Já myslel, že to má propojení s tím, no tak to jdem do toho, jako, přesně. Tam jsme to vlastně lezli do teď. Jo, tam se neotočíš tomu okně. Já to tu, no. Cože to? No, cože to? No počkej, my jsme lezli teď kam do teď? Do říky akurát. Může to být propojené s tam tím křídlem a nemusí. Kde jsme byli do teď? Prdeli. Tam jsou dvě místnosti, tam jsou dvě místnosti. No, zatím a je to jenom po dvou místnostech. Tady jsme nebyli. Tady jsme nebyli, ale podle mě to nevede nikam dál. A to říct normálně. Vy ti to říkáme celou dobu. Ale asi se tam neprotočíš v tom okně. Dole je koza, jo? Na kterou můžeš stoupnout, ale hodně štěstí. Doleva, doleva. Vlevo, kurva, vlevo. Ještě to, kluci. Mhm, máš to podkopnuté. Ty jsi to jako žebřík. Dobré, stačí. Hojí. Hrabě mondíje. No, když budeš takhle, tak to možná půjde. Yes. Ale dozvíme se, že to není propojené asi. Taky si myslím. Natáčí to jim. Yes. Všichni. Všichni to natáčej. Tady máš baterku potom. Au. Potřebuju podporu. No, jakou? Jakou? Lehnoucí? Tak, podporu. Jo? Já tam dám hodně nohu. Hoď tam nohu. Zalomí, zalomí. Tak. Můžem. No? Jinak se říká zlom si nohu. Ne zlom vás, ale zlom nohu. Dole je koza pod tebou, jo? Otoč, teď se otoč, protože jsem tam svítil. Otoč se. Otoč se. Na břicho se otoč, no. Tady máš baterku. Tak chci zničit. Tak to bylo jediný nejlepší průzkumník ze skupiny. Víš, že MTH Urbex tady není. Ahoj! Ahoj! Ticho. Baterka Milo, jsi na ní. Jsem ti říkal, jak tam je koza. Tak Urbex Milo nám někde zahučel. Jo, přímo, no. Dívej na ty prsty. Natoč ty prsty. Nesmějte se. Stanko, žiješ? Stanko, žiješ? Ty prsty. Kde jsi? Ty prsty. Kde jsi? Už je dole. Na, baterka. Milo. A je tady. Wow. Wow. Kam jdeš? Wow. To není legrace. Není, není. My se nesmějem. My se nesmějem v žádném případě. Baterka, na? To nikam nepovede, já stejně... Vidíte si z toho legraci. To není legrace, v žádném případě. Víte o tom, že... Jste se dovolili. Milo, zjistí to. Prosím vás, aby si dělala jednu půlku a jedno pivo, jestli můžu. Tak prosím vás, jestli pane, to bude na Urbexu, tak bych rád nějakou společenskou dívku k sobě uvítal. Neboj, najdeme. Pište, dívky. Píšte, je to svobodný, nezadaný, průzkumník, hlavně ne dobrodruh, nepije, nekouří, ženě doma navaří. Multifunkční. Navaří, uklidí, takže... Prostě Milo. Urbex Milo, v akci. Píšte, holky, píšte. To je jenom sodovka, na to se nedívejte. Jo. Je to dobrý? Jo, paráda. Fajn. Jak na dno.
Milo, víš, že doktor ti říkal, že vodu nemáš pít, že tě to zabije. Baterka. A můžete vidět tu pavučinu tady? Hm, já ji vidím, nemůžem. No, trošku. Dej tam telefon někdo. Obrovská pavučina. A my si... Video? Vidíme něco. Natačíme. Dej mu to. Ať to vidí. Tak, moment. Milo, se ještě něco natočit, na. No. Natačíme. Jak to mám vzít? To je jedno, to prostě nevadí. A ti nespolkneš. Zakopneš a... Tak to musí být, když stojí za natočení. No. A nevede to nikam, Milo? No, nevím. Jo, a tady jsou nějaké místnosti. Tady je pěkný pavouček. Tak se jdeš kouknout. No, vem si telefon a běž. Spider-Man. Vem si ho. Milo, máš dovoleno to natočit, běž. Vem si ho, tady není žádná voda. Hej, dělej, tady jde za tebou pavouček. Tak můžu? Jo, yes, běž. Yes. Běž. Tak já jdu. Běž. No jo, běž. Běž pro mě, ztratil telefon. Hej, jako v zámku už spál jako v kotelně, jo, jo. Na špinavé zemi a musíš tak. Musíš jako. Budit? Tož budit ani ne, ale... Ale prošli ale... jste toho a pak jste ho vyzvedli. Tak. Jsi někde vyčudat. Jo. Tak, Milo se nám nevrací. Kdo ví, kde je mu konec? Asi v nějaké hladomorně. Já myslím, že tady se nikde moc nedostaneme. Takže jo, bych to slyším. Tak nějak ukončil. Už ho slyším. Koukněte na kanál Urbex a vylety po Moravě. Urbex Milo je zatím pořád vevnitř. A pokud se vám video líbilo, dejte odběr, like a někdy zase příště. Čau.